Tak venku sněží, auto nám tady zahlásilo, že nám nefunguje radar, takže nemůžeme používat tempomat a nefunguje nám nouzové brzdění. Tak to musím jít očistit, tak uvidíme, jestli tam je nějaký bordel, nebo proč to nefunguje. Tady máme kameru v autě. Tady v čelní masce radar. A tady vidíme, že důvod, proč to nefunguje. My máme ještě jednu kameru, ta důležitá není, ale tohle to je problém. Takže musíme očistit, to nám tady zase chytrý Japonci neudělali vyhřívání. Tesla tam má vyhřívání, takže tohle se nestane. Takže já musím jak magor to tady vyčistit, abych mohl použít tempomat. Fakt chytrý Japonci. To jsem měl teda fakt o nich jako lepší mínění. To mě hodně zklamali. Takže teďka dobrý a myslím si, že můžeme zase frčet na tempomat. Tak ještě nám kontrolka nezhasla tady, koukám. Tak jako ajťák typuju, že bude muset restartovat auto. Takže už restart. A dobrý, jedeme. Takže ajťácký auto po restartu můžeme zase frčet na tempomat. Takže můžeme jít dál.